No já jsem se v životě zařekl, že k panu Krausovi nepůjdu. Ale nevím, z jakého důvodu jsem souhlasil na poprvé. Já jsem show Jana Krause velmi dlouho neviděl. Dřív jsem byl pravidelným divákem, ale protože nemám čas se na televizi dívat obecně, tak nevím, kam ten pořad jakoby dozrál, do jaké formy. Nejsem úplně klidný, ale věřím, že jsme tady všichni proto, aby společná věc dopadla dobře a že si nebudeme házet klacky pod nohy. Já jsem 15 minut přes telefon mluvil s rešeršistou, takže jsem odpovídal na jeho otázky a myslím, že otázky pana Krause se snad jako nebudou příliš lišit, než ty, které padly v telefonu a na které jsem odpovídal do telefonu. Patrně je to možná spojeno moje přítomnost tady s filmem Promlčeno, který bude mít premiéru na konci dubna. Domnívám se. No jinak můj osobní život je poměrně pestrý a dá se dohledat v různých masmédiích, takže předpokládám, že padnou i nějaké citlivé otázky. No asi na Ivanu Chýlkovou nebo na Karla Rodena, který ve filmu Promlčeno hraje. Možná ta souvislost je až takhle natěsno. A rozhodně bych se ho zeptal, jestli si vzpomíná, kdy jsme se viděli poprvé. A já si to pamatuju velmi dobře. Bylo to v brněnské televizi, kdy televizní režisérka, převážně pohádek, Věra Jordánová, točila v brněnské televizi pohádku o Radkovi a Mileně. A setkali jsme se na kostýmové zkoušce. Měli jsme vytvořit takovou dvojici strážných na hradě. On potom tu roli nehrál, hrál jiný kolega, ale já jsem v tom obsazení zůstal, takže jen tak letmo jsme se viděli ve studiu Netopír brněnské televize. Pamatovat si to jistě nebude. Čekal jsem, že to bude horší. Děkuji, přeji příjemný večer. Taky děkuji, mějte se.